Ahoj, říkám si Vizory a dnes tu máme první díl záhad a dneska se jedná o Kolský vrt, okolo kterého se míhá plno teorií o tom, že snad vede do pekla nebo k nějaké jiné civilizaci ve středu země, ale zároveň je taky plno faktů, které to vyvrací, no pojďme se na to podívat. No, tak abych začal. Jak už asi víme, v druhé polovině 19. století se Amerika a Sovětský svaz tak nějak předháněli v tom, kdo učiní nějaký větší objev, nebo řekněme, že se prostě nějakým způsobem vědecky snažili překonávat. Jednou z takových věcí, jak už asi víme, byly lety do vesmíru, ale tohle je vlastně pravý opak. Nyní šlo o to, že se měl udělat co nejhlubší vrt do země, vlastně největší v dějinách lidstva. Tento vrt zahájil právě Sovětský svaz a měli se v plánu dostat 13 km pod zem a dokonce v průběhu toho všeho to ještě navyšoval jen dokonce na 15 km. Čemuž nakonec nedošlo, ale proč, to se brzy dozvíte. Určitě bych ještě rád podotknul, že ze začátku tenhle vrt byl hlavně velkým přínosem pro geology, aby zkoumali litosférické desky a tak podobně. A určitě to bylo i úspěšný, protože jsme díky tomuhle vrtu získali tisíce poznatků. No jo, ale tenhle vrt se proslavil taky ničím jiným, než byl výzkum. Šlo totiž o to, že vrt se z ničeho nic zastavil. Sovětský svaz to odůvodnil tak, že byl nedostatek financí a tak prostě se na to vykašlali. Po čase se ale začala roznášet taková, řekněme, legenda o tom, že tenhle vrt se ve skutečnosti ukončil z jiných důvodů. A to konkrétně z těch, že se vlastně provrtali do pekla. Teď budu citovat takovou zprávu vedoucího projektu tohoto vrtu, Dimitrije Azakova. Spustili jsme mikrofon určený k detekci pohybu desek dolů do vrtu, ale místo těchto pohybů jsme slyšeli lidské hlasy křičet bolestí. Netřeba dodávat, že jsme byli šokováni. Jsem přesvědčen, že jsme se provrtali na strop pekla. Tohle to napsal vedoucí projektu tohoto vrtu. Teď vám na pár vteřin pustím tady ten údajný zvuk a ještě o něm teda něco řeknu, jestli je to opravdu on. Prostě audio nahrávka, která údajně je autentická a opravdu ji natočili právě v tomto Kolském vrtu. Tady ji máte. Avšak už od začátku se našlo plno skeptiků, co se to snažili vyvrátit. Geologové často se snažili argumentovat tím, že to je zvuk unikajícího vodíku a tak podobně, ale většina z nich prostě byla tak nějak neúspěšná. Až v dobách většího rozmachu internetu se přišlo na to, že tohle nahrávka je pravděpodobně fake. Jedná se totiž o různě zremixované zvuky z filmu Baron Blood, který je z roku 1972. Ale i doteď nad tím plno lidí pochybuje, že tato nahrávka opravdu je autentická a že opravdu to není nějakým způsobem sfalšovaný. Ačkoliv já jsem člověk, který si nemyslím o sobě, že bych se nějak extra vyznal v audiu, ale ať už v rámci YouTube nebo kapely nebo kdejakých blbostí se v tom aspoň trošku orientuju. A když jsem viděl, jak se tohle vlastně provádí, jak se přímo mění ten zvuk z toho filmu do tady té verze, tak mně to přišlo úplně jasný, že prostě je to jasně falešná věc. Ale furt to má prostě skeptiky, kteří tomu nevěří, takže hej, je to váš názor, já určitě nikomu svůj názor nevnucuju, jenom ho tady říkám. Jak říkám prostě vždycky, když mám nějaký záhady ve videích, tak nechci, abyste prostě, no prostě nevnucuju vám svůj názor, to je celý. Osobně mě na tady ty věci ale zaráží ještě jiná věc. Nenašel jsem jakýkoliv prohlášení od jakýhokoliv pracovníka z toho vrtu, že by publikovali vůbec nějakou nahrávku. Nikdy jsem prostě nic takového neviděl. Vždycky to jen tak jako kolem internetem a médií, ale nikdy jsem jako neviděl, že by někdo opravdu prohlásil, hej, tu nahrávku jsme opravdu vypustili do světa. Čiže tuhle nahrávku vlastně mohl publikovat úplně kdokoliv a nevím, proč jsou lidi tak přesvědčení, že je opravdu autentická a že je opravdu vytvořená tam. Třeba to někdo vytvořil jenom proto, aby prostě ukázal, jak by to teoreticky mohlo vypadat. Ale, no, nevím. Zase řvou ptáci. Chápeš to? A tam už nedohodím. No každopádně vedoucí projektu prohlásil tuhletu věc, že to údajně je cesta do pekla. A i kdyby to třeba byla pravda, tak proč neřek třeba něco jako,
že to je nějaká, dejme tomu, civilizace ve středu země, protože přeci jen sám o sobě prohlašuje, že to je nevěřící komunista. A jak už víme, komunisti prostě jednoznačně jsou proti jakýmukoliv náboženství. V tom případě, kdyby si to vymýšlel, proč by si vymýšlel zrovna tohle? Vlastně on tím strašně hodně v podstatě hraje do karet náboženstvím, nebo ne každému náboženství, ne každý náboženství věří v peklo, že jo? Je to křesťanství, judaismus, myslím, že i buddhismus, ale tam je takový složitý, tam je to spíš jako očistec nebo tak něco. A je to založené na úplně jiných principech, no neřešme to. Konec konců tohle vám říkám hlavně proto, aby to furt byla záhada a aby jsme to neukončili tím, že prostě ta audio nahrávka je fake, což je fake, já si to prostě myslím a mě z toho nikdo nevyvede z tohohle názoru, ale chtěl jsem prostě ještě nabídnout tady ty další fakta, které by vás donutily o tom přemýšlet. V každém případě mně to přijde nereálný, že by existovalo něco jako peklo, protože prostě vzhledem k tomu, jak my předpokládáme, že je postavená naše planeta, jak by se tam vůbec mohla dostat nějaká civilizace. Takovéhle Rusáci okecávají různé věci různě, ale tohle už je prostě hodně divný. Že kdyby si to vymyslel, proč by si vymyslel zrovna tohle prostě. To je jediná věc, co mě na tom zaráží, ale obecně nevěřím moc tomu, že nějaký peklo opravdu existuje. A jestli to něco bylo, já nevím, co to bylo, ty vole. Já nevím. Hele, udějte si na to názor sami, já upřímně nevím. Hele, na jednu stranu nevěřím na peklo, ale na druhou stranu mi to přijde takový strašně divný. Proč by si prostě vymýšleli zrovna tohle? Nevím, možná chtěli udělat nějaký halo do světa, nemám ponětí. Každopádně je to zajímavá záhada. Názor si udějte sami, určitě mi ho napište do komentářů a já se s váma pro tohle video loučím a zase u nikdy další záhad. Čau. Ne, ještě bych mohl něco dodat, ještě, ty ve kolik mám času? Ještě si můžem pokecat, je to tady absolutně skvělé a moc se mi to tu líbí. Co, natáhneme video konečně na 10 minut? Já nemám videa na 10 minut, abych si tam jako mohl nasázet ty reklamy, víš co? No každopádně hlavně mi napište, co si myslíte o tady tom stylu videí, že si prostě vždycky stoupnu takhle na horizont a něco tady povídám, ale konkrétně tady ty videa bych chtěl dělat hlavně o záhadách a tak podobně. Vždycky si vyberu nějakou záhadu, budu o tom tady mluvit a určitě si ještě koupím lepší mikrofon. Tyhle ty série rozjíždím ze dvou důvodů, jednak přijde mi to zajímavý, je to takový lepší tady ten styl videí a chtěl bych už jako dost omezit ty videa ve stylu top 5, protože je to takový, jednak to začíná být, nebo ne začíná, ono už je to asi delší dobu, ale je to čím dál víc mainstream a mainstream věci to prostě na mém kanále je takový blbý. A ačkoliv creepypasty jsou taky trošku mainstreamy, přijde. Dotočí mainstreamy youtuberi, Ne, ono je to úplně jedno, jestli je to mainstream nebo ne. Prostě chci udělat něco jiného než ty top 5, protože je to laciný, je to prostě laciný a chtěl bych dělat víc takovýhle tematický videa vždycky na jedno téma. A neříkám jako, že žádný top 5 nebo nějaký top 3 nebudou. To určitě ne, ale chtěl bych to trošku víc jako omezit a věnovat si víc takovýmhle videím. OK, venku se mi vypla kamera, takže to teď dořeknu. Chtěl jsem ještě dodat, že bych teda chtěl udělat ještě jednu speciální sérii o drogách. A teď už mě hejtíš. A ještě bych chtěl na rovinu říct, když řeknete člověku, co se zajímá o drogy, že je feťák, tak je to stejně idiotský, jako byste řekli, já nevím, člověku, co se zajímá o zbraně, že to je vrah, nebo potenciální terorista, nebo něco takového. Samozřejmě jo, srandu si dělat můžete, já se ze sebe taky dělám srandu v tomhle ohledu. Třeba muškátový oříšek už se stává pomalu symbolem mýho kanálu, že to je prostě jako že ujíždím na muškátovém oříšku. Chtěl bych říct, že tady ty videa nebudou a ani nebyly vlastně, ty, co jsem točil dřív, nejsou prostě zaměřený na to, abyste brali drogy, nebo naopak, abyste je nebrali. Nebudu vás tam nějak jakoby se snažit ve vás vyvolat nějaký názor na tu drogu, jestli je dobrá nebo je špatná. Fakt vám podám jako nějaký zajímavý a zároveň objektivní informace, jak ty dobrý věci, tak ty špatné věci a prostě je to fakt čistě pro zajímavost. Mě drogy přijde jako zajímavá věc, hlavně třeba jako halucinogeny a podobně, takže je to něco, co na českém YouTube zase není a myslím si, že bych to mohl doplnit, takže zkusil bych prostě dělat zase rozjet sérii, kde bych ve 3minutovém videu, říkal bych tomu, nazval bych to třeba 3 minuty o drogách, tu sérii, takže bych vždycky zmiňoval nějakou, a zase by to byla trošku zajímavá droga. V prvním dílu už bych chtěl třeba zmínit Stopex, což je lék, ano,
normálně volný, volně dostupný, bez předpisu, ho můžete jakkoliv koupit, na Slovensku teda nevím, ale u nás to tak je. A tenhle ten lék, když si dáte vyšší dávky, tak jsou tam disociační stavy. A tedy hodně se mluví o tom, že tady ta látka, co v tomhle léku je, dextrometorfan, že se s ním dá lehko navodit a stránit cestování a tak podobně. A prostě budu se to snažit nějakým, jako pojmout nějak zajímavě a zároveň taky nebudu vám říkat jenom tady ty věci, ale i nějaký jako nějaký rizika, protože mě fascinuje prostě, když jsem vždycky vydal nějaký video o drogách, tak mi lidi psali na Facebooku stránku, kde se ženou atropin, vole, a prostě neví, vůbec o tom nic neví, v životě neměli žádnou drogu a hned prostě dej mi atropin prostě, jo, a sežeru Durman, vole, ne, no prostě, takže chtěl bych to podat hodně jako objektivně a to je jako celý, co bych vám o tom řekl. Fakt se domů budu snažit vystřihnout nějaký ty zajímavý drogy, o kterých třeba nevíte, nebo nejen o kterých nevíte, ale prostě nějaký zajímavý třeba krokodýlí drogu bych tam chtěl vyšvihnout. Nebo třeba i obyčejný kofein, který, myslím, uvažuju o tom teda, protože je o něm i plno zajímavých informací, které bych tam dát mohl. A zároveň třeba, nevím, co jsem tam ještě chtěl dát. Asi dám na muškátový oříšek, protože už je prostě symbol mýho kanálu, jako jsem říkal. Takže doufám, že se to bude líbit. Jsem rád, že i plno z vás, jako, když na to koukám na ohlasy, takže i vás to třeba baví. A nevím, uvidíme, jak se to chytne. Udělám třeba nevím, pár dílů a uvidíme, jak se to chytne, jestli vás to bude bavit nebo ne. I rovnou teď mi napište do komentářů, jestli se vám líbí tady ty nové série, jakožto záhady a případně teď ten nápad o tom, že bych dělal ty 3 minutovky o drogách. No, to je pro dnešek všechno už a já se s vámi loučím a zatím někdy příště a čau.